Ahoj, já jsem Hanka a dneska vás naučím, jak si správně nabarvit obočí. Před barvením je dobré si to obočí odlíčit. Je i vhodný používat spíš vodu než krémové přípravky, protože ty obsahují olej a mohly by vám potom ty barvy méně chytat. Takže ideálně vodu, micelární nebo pleťovou a to obočí si hezky odlíčit, aby tam nebyly žádné zbytky make-upu. Hodně dávejte pozor i na kůži, protože i když si obočí odlíčíte, tak často právě na té kůži zůstávají zbytky make-upu a potom vlastně tam ta barva nechytne rovnoměrně, tak jak by měla. Obočí mám odlíčený, tak jdu na barvu. Jako barvu použiju značku Reflectocil, je to v odstínu světle hnědé a i když se zdá, že by to mělo být spíše pro blondýnky, tak i brunetky jsou s touhle barvou úplně v pohodě. Použiju ji tak, že nanesu asi tak 0,5 cm barvy do kalíšku a přidám k tomu 3% peroxid vodíku. Mělo by to být v koncentraci 1:1 a zamíchám. Hodně důležitý je, abyste tu barvu pořádně promíchali, aby tam nezbyly žádné hrudky, protože pokud tam budou hrudky, tak zase ta barva nechytne rovnoměrně a mohli byste tam mít nějaké fleky. Míchám tyčinkou, která je součástí balení. Pokud byste tu tyčinku neměli nebo ztratili, tak použijte klidně párátko. A jdeme na to. Barvu je dobré nanášet od začátku obočí, od kořene nosu a roztírat do strany. Dobré je vynechat alespoň milimetr od spodní části, kde máte přirozeně rostlé to obočí. Ono to pak, ta barva vypadá mnohem přirozeněji. A od toho středu roztíráte ke straně. Je to v podstatě jako kdybyste si to obočí malovali, jenom tam nanášíte barvu. Pokud si nejste jisté, vždycky udělejte to obočí míň, udělejte ho tenčí a pak třeba dobarvěte, pokud budete na to úplně poprvé. Jestliže jste někde udělali chybu, nezoufejte, vemte vatovou tyčinku, trošku krému, dejte na vatovou tyčinku ten krém a to místo, kam ta barva nepatří, jednoduše setřete. A díky krému ta barva na kůži nechytne. Po 10 minutách barvu vlhkým tamponem setřete. A začnete obočím, kterým jste začínali. A tohle už je výsledek. A nejlepší na tom je, že takhle upravené obočí vám vydrží až 14 dní a nemusíte s ním vůbec nic dělat. Tak čau zase příště.